tě slyšet. On běhá dovnitř. Přijde se. Jeden za druhým, dovnitř a ven. Honem. Tak. Něco udělá. Takže to běhne, něco udělá. Ven. Tak. Dobrý. A další. Byli všichni, ne? Jo. Akce, holky. Akce. Tak holky, skáka, tančit. Tak, a teď se učí přepínat světlo. Jú. Ještě. Ještě přepínej. To bylo v těch barvách. Udělám takový fígl, jo? Když... Uděláme podůlek, jo? A jedeme. Když to furt... Musíš to furt brát záběr, jo? Uděláme podůlek. Šustíte! Koukejte, jak vás točíme. Jenom ty ruce bez vás. A dobrý, asi ne, co myslíš? Dobrý. Dobrý, tak. Tak podívej, vidíš. Nám jdou ty bubliny tam pořád. No, ty zase můžeš otálit. Tak se zaběhním, budeme tady. Jo? Taky ne. No, tak utíkejte. Tak, ještě nám pouštějte. Tam jdou. Čůrat potřebuje hrozně. Protože tam lítají ty bubliny, divoce. Já jsem moc daleko. Je, já bych chtěl tohle. A mám na tohle? Jo, já musím dát. Dělávej takový pohyb. Promiň. Ty jsi taky kačel. Já chci taky. To musí mluvit. A skončíme. Promiň. Teď se budeme pomalu obcházet. Pomalu půjdeme. Vidíš, jak se nám to kodrcá. Tak se ještě couvnem. Tak vyjedeme nahoru, aby bylo vidět, co to hraje. Na to to proudí, viď? Jdeme do toho světa. Bude se skok, ještě. Krok. Tak, pojď, a sečíme to úplně ze zvoří, jo? Půjdu s tebou. Postav. Tak, ale tam jdou ty kuličky, víš? Tak si to natočíme, ten, abychom viděli. Budeš, tvoje ruka bude stativ, který to zvedá, jo? Co nejvejš došáhneš. Takhle dopředu. A teď vidí, koukej se, co natáčíš. Chci se koukat, co natáčíš, jo? Kde jsou nějaký kuličky? A zase pojedeme dolů, jo? Ty krása! No kuličky, akce! Dáme krok dopředu. Spíš než modrý. To je dojde hodně, jo? Budeme zvedat pomalu. A teď Tak pojď se dělat. Stůj. A teď to budeme dávat do...
dobrý. A ven. Další. Thank you.